Nezboku, ty to víš. Ne, nezboku, ale zadlo se taky ne. Mě by zajímalo, to je kafe? Ano, ale nestrojový. A jsme zase v Otovicích. Ale než si něco natočím, já sám jdu natáčet Lucku. Tévi. No teda, to je nádhera. Že by ti to víc chutnalo, viď? Už to se vám to přelejlo. Ženačinu. Já jsi hodná, protože já jsem to chtěl hnedka pít. Víc. Jak jsi to myslela, že tam toho teďka je víc? Lucháši. Já to takhle dělám s penězma. Já vždycky rozměním tisícovku. A třeba mám pak 2 500. Ale to by se třeba mohli mít ve Otlovicích povodně, teda v tom případě. No. Lukáš, když jsi tady, ty umíš ten přímý přenos. Pojď si sem kánc. Máš v tom tuškovky? Neděle s Lucí. To znamená taky neděle s mým vlogem. Prosím vás, hlavně neříkejte Lucce, že během toho posílám svoje video na internet. Jasný? Pšt. Je mi jasné, že asi to byla náhoda všechno, to, co se událo. Jo. Ale přeci jenom určitá odvaha tam byla. Bez odvahy v podstatě nejde ani vylez před lidi, že jo? Mm-hmm. Hlavně já si myslím, že teď už je z těch médií, že je tolik, ale že je nutný prostě si o tom dělat vlastní názor. No a ten vlastní názor, ten si držet. Protože každý člověk ví, co se narodí od malička, tak ví, že prostě co je správně a co je nesprávně. A já si myslím, že to prostě rozpozná každý. Přestože v jiné době, tak spousta těch vlivů se opakuje. Jo. Jenomže tentokrát je to takový, že je to jednou tamhle, jednou je to tamhle. A lidi si říkají pořád, no tak když přijde to přímo, jako nestojí před barákem, tak se nic neděje. Ano, jo? To je zajímavá myšlenka, že vlastně ty lidi vůbec nedávají pozor, že se něco děje. Ano. Hezky. No ale tak ono je to časem jako dostihne. Jasný. Já bych se nerada dožila 3. světové války. No. A ani svý dceři bych to nepřála, takže pokud možno teda, kdyby ty mladí se pak jednou nějak spojili nebo prostě prozřeli, a přestali prostě se bavit o módě a o blbostech a tohleto a prostě snažili se nějakým způsobem se postavit, zaujmout postavení, ale já myslím, že tentokrát to bude jako masovější. Mm-hmm. Masovější, nás taky nebylo tolik. Jako. Právě. Na tom pražském jaru, v pražském jaru jo, jako to byla opravdu celá republika. Oni to takovou salámovou metodou, protože oni ty prověrky, kdy člověk měl říct, že schvaluje tu bratrskou pomoc Sovětského svazu, anebo že neschvaluje, tak ono se to vleklo, takže ono vypadávalo, ale nás bylo taky pořád víc a víc, jsme viděli, že víc a víc prostě režisérů a herců, že přestává hrát, no a takže jsme to měli takový čitelnější. No. Udělala byste to znovu, kdybyste věděla, co vás... No samozřejmě, že bych to udělala znova. Samozřejmě, protože jde taky o můj osud, že jo. Většinou ty videa točím takhle. Já jsem do toho dneska nechtěl vstupovat, protože samozřejmě si vás velice vážím, ale chtěl jsem říct, že to je vlastně to, nějaká odvaha by mezi těmi lidmi měla přeci jenom přetrvávat. No tak ale já doufám, že to v nich je, jenom to v nich dříme a nějaký insult prostě zvenčí to potom musí probudit. Nebo teda... kéž by to tak bylo, protože já zase za sebe říkám, že je mezi námi spousta lidí, kteří jsou úplně kulatí. Bojí se kolikrát říct svůj názor i třeba mezi sousedy. Třeba jenom na politickou situaci, jako jestli volili toho či onoho, to je úplně jedno. Jo. A to mě mrzí. To snad není vůbec nic trestného, se nemusí bát no právě, to říct. No právě, dokud jako, že můžou, že jo? Jo. Protože pak můžou. Pak už to třeba nepůjde. A hlavně stát si za něma, když už něco teda mám v hlavě srovnanýho, no tak si zatím potom stojím, ať to se děje, co se děje. Přesně tak. No. A hlavně vím, co je bílý a co je černý a hlavně nenechám si nakukat, že vlastně ono to taky může být i růžový, jako o to jde. U nás samozřejmě hrály vaše desky, to je jasné. Jo. Vážím si toho, že jsme měli někoho, ke komu jsme se mohli takhle vždycky obrátit a vědět, že tam byl někdo, kdo prostě nesouhlasil s tím, že to je úplně nenormální. Ale ne, přitom já jsem žádný rady nerozdávala, žádný moudrá. No ale
vlastně vy jste mě se to bylo stala... úplně jedno totiž, jako co si myslej druhý, anebo jak se, já jsem třeba chápala, do dneška to chápu, že někdo, kdo má třeba 3 děti doma, manželku v domácnosti a tohleto a teď měl prostě říct, že schvaluje to a to a normalizaci, že prostě, že je všecko v pořádku, no takže teda řekl, že to schvaluje. Jasně, jo? Takhle. No, protože to zase, jenomže já jsem fakt neměla co ztratit a ničeho nabejt, jo. Takže mě se to jako dobře rozmyslelo. Dá se říct, že spíš my jsme vás na chvíličku ztratili, já to nerad říkám, ale samozřejmě oni vám na nějakých 22 let úplně vlastně nejenom za, jako stopli kariéru, že? No. Ale pro zpěvačku to vlastně, když zastavíte život. Že? No, těžko jsem se k tomu v té druhé kariéře teda dopracovávala, vracela, ale měla jsem kliku, že jsem třeba potkala Rudu Rokla, Petra Maláska, že jsem měla prostě báječný partnery pro to jeviště, ale faktem je, že teď už to cítím jako speciálně teda po tom infarktu, že jsem si říkala, tak já už opravdu jako toho fakt musím nechat. Každou chvíli je něco právě, teď už mě štve to, že je každou chvilku něco, že třeba já se vrátím z dovolený, kde se nepotápím, to je jako potápěli jsme se naposled s dcerou v Eilatu, ale teď už jsem se nepotápěla, plavala jsem teda opravdu paní Radovou, vrátím se a jsem hluchá na levý ucho. No tak... Pak zase vyskočím z televizního autobusku a říkám si, no neskočím do toho svinstva a snažila jsem se skočit do sněhu. Mm-hmm. Něco se mi stalo s kolenem, ještě jsem odtočila všechno bez vady. Každý tady máme na to světě nějaký úkol. No. Ale já si myslím, že vy jste ho pro nás naplnila úplně. Jo, tak to jsem ráda. Děkujeme. To jsem ráda, nemáte zač. Vem si domů ty chlebičky. Jo, beru. Mám máš jenom cupcakey. No, mi povídej, ty jo. Cupcakey. Ani to vyslovit nedokážu pořádně. Já si s tím vždycky strašně hraju a pak to dopadá do sebe. To je velký slepičko. To je velký, ale my tam nejste. To je asi tak všechno, jste hotovit. Tak zatím. Ano. Děkuji. Já děkuji. Co? Ježiš, aby to nějak neotočil. Pojď ke mně. Počkej, já zase. Celou dobu jí bolí všechno. Děkuji.